Já vám přeji krásný den. Konečně je mým hostem moje jmenovkyně. Teda aniž by to byla nutně moje sestra nebo moje teta. Soňa Kostková je mým hostem. Kdo viděl první díl napínavé čtyřdílné minisérie Pozadí událostí, tak ví, že se jedná o jednu z hlavních postav. A kdo viděl, tak ví, že jí hraje a tudíž proti mě sedí herečka, o které jsme s mojí editorkou řekli, že prostě strašně krásná byla, jestli tam bude Petra Hřebíčková, takže já na vašem místě bych si k tomu dala i webové stránky, abyste ji viděli. Na co si při natáčení s tímto příjmením myslela? Ano, ano, Teresko, na tebe. Děkuji. To jsem čekala, byla ještě varianta, že na tatínka, se kterým se točila svatby v Benátkách. To bych ti taky připustila. Přiznám si, že tatínek byl hned druhý. Naše rodina ti vřele děkuje a těším se na blízká setkání s Petrou Hřebíčkovou. S mým dnešním hostem, herečkou Petrou Hřebíčkovou, jsme se my osobně, tedy v naší herecké profesi, potkali ve filmu Bezvaženská na krku. Z novějších věcí jmenujeme Matky, Zbožňovaný, dříve určitě seriál jmenovaný Svatby v Benátkách. Film Štěstí je krásná věc, Přes prsty, hlavně teď aktuálně Pozadí událostí, miniserie Jana Hřebejka, která začala v neděli. Ale víš, Petro, teda nejdřív ahoj, pojď, ať můžeš pozdravit. Ahoj, Teresko, děkuji za pozvání, ahoj. Moc ráda tě vidím. Já tebe. Vždycky lidé jmenují naši tvorbu nebo píšou do Perexu něco, co jsme udělali. A já většinou zažívám to, že tam většinou není to, co třeba bych si tam napsala já, z čeho jsem byla šťastná, nadšená, co já pokládám za nějaký, buď pro mě počin nebo ode mě nějaký krok jinam. Jak ty bys napsala ten Perex, s čím bys začala? Jaký film, tvorbu bys tam dala ty osobně? No, ty mluvíš hodně o filmu, ale pro mě bylo velice jako dlouhou dobu zásadně jenom divadlo. A divadlo bylo prostě můj, opravdu jako můj život. Že tam jsem vlastně i bydlela v divadle, ve Zlínském divadle do svých 30 let. A do svých 35 let potom ve Švandově divadle. Teď už mám rodinu, tak už nemusím bydlet v divadle a točím filmy, takže se mi to krásně jako takhle vystřídalo, ale já určitě strašně moc pořád čerpám a jedny z jako nejkrásnějších let jsem prožila ve Zlínském angažmá a potom angažmá ve Švandově divadle. Já to samozřejmě vím a tuším a chci se k divadlu dostat, protože myslím, že pro mnoho herců je divadlo srdeční záležitost, i když není tak brutálně třeba sledovaná jako ty filmy. Ale kdybys měla pro ty posluchače, kteří tě z těch filmů znají, milují tě z komedií, dobrých romantických komedií, vždycky hlavní hrdinka, tak vlastně musíš být, ty, na tebe se jako chceme koukat. Tak který ty bys tam dala, který tebe jako třeba bavil, chytil, posunul? Jsou to taky různá období, protože samozřejmě jeden z těch prvních filmů byl Hřebejku, teda, no, vidíte to, byl Jiřího Mencla, obsala jsem Anglického krále, a což byla taková jako trošku nahatá role, takže jsem se toho hodně bála, ale to setkání prostě s Jiřím Menclem a s těmi hvězdami, tenkrát jsem ještě byla úplný elef, tak to určitě bych dala na piedestál jako v nějaké mé kariéře, že to byl nějaký start prostě. Jako zlom a start. Seznámení s filmem. Potom vlastně další film byl Kawasakiho růže s Honzou Hřebejkem a Muži v naději. To jsem měla taky strašně ráda, tohle natáčení bylo skvělý a i ten film jsem měla ráda. A z těch jako posledních mě hrozně bavil film Přes prsty, protože jsem si tam mohla i vyzkoušet trošku jako jinou dimenzi a to je ta sportovní role, ty sportovní profesionálky a to mě strašně bavilo, že vlastně nejen k tomu herectví jsem musela přidat ještě trošku něco jiného a to byl ten sport a to mě teda hrozně bavilo. No a teď jak se dostaneme k tomu aktuálnímu, kde by si tedy stálo v tomto všem, co jsi řekla, berme i divadlo, berme i tyto filmy, kde by si stálo Pozadí událostí? To na pozadí úplně nebude, viď? Rozhodně nebude na pozadí a bude hned vedle Rédla, kterýho jsem nestihla doříct, protože Rédl s Honzou Hřebejkem byl vlastně jako v něčem podobný zážitek, protože to byl s tím Honzovo, nebyla to jen komedie, ale ta prostě práce s tím Honzou je vždycky strašně nabíjející, inspirující, není úplně jednoduchá, protože tam prostě nestačí se naučit text, což teď nechci říct, že stačí vždycky naučit se text, ale musíte počítat s tím, že se to bude třeba všechno měnit a říkat i jinak a že prostě budeme vycházet hlavně z těch postav a z té situace a to je tak jako kreativní a vlastně strašně zábavná práce. Takže Pozadí událostí určitě v popředí. Z těch všech věcí, co jsi jmenovala, kolikrát jsi měla jinou barvu vlasů? Přemýšlím, asi jenom jednou.
kde jsem se ještě změnila vlasy? Asi jenom jedno. A jsem teď v tom pozadí udalosti? No asi ano. Tam tě vidíme jako zrsku. Doufám, že jsem na nic nezapomněla, ale to je právě taky něco, co mě strašně baví. A stalo se mi, že mě třeba někdo řekl, že mě ne, jako teda neobsadí, si vybral někoho jiného, protože jsem teda blondýna a jako, ty lidi někdy vidí jenom jako blondýnu s natočenými vlasy, nejlépe a s dlouhými vlasy. A právě to mě s tím Honzou hrozně bavilo, že mě prostě vlastně jako chtěl změnit sám, že vlastně jsme i přemýšleli, jestli mě třeba nepřidat trošku víc kil a podobně. Takže to mě hrozně baví vlastně pracovat na té roli a je to, trošku se vracíme tady i k tomu divadlu, že ta práce není jenom taková jako jenom plnit ty příkazy, ale že vlastně člověk může hrozně moc přinášet. Že možná v něčem podobně tvořivá jako práce na divadle. Ano, to vlastně nejen o vžitých stereotypech předsudcích je nejnovější počin Jana Hřebejka, kde jednu z hlavních rolí hraje Petra Hřebíčková, můj dnešní host, takže samozřejmě jsme se o pozadí událostí začali bavit, i když se určitě dostaneme i k tomu milovanému divadlu Petry. To, že tady sedí brunetka, blondýnka, že si hrála z Rusku, to není jenom tak o barvě vlasů. To je dost začátek vlastně toho filmu a je prolíná, je to jedna z věcí, která je velmi důležitá. Setkala ses v životě přece jenom s jakýmkoliv, krom toho, že tě teda výjimečně nechtěli blondýnku někam obsadit, to se divím, ale s jakoukoliv, to ani není diskriminací, ale posudkem barvy vlasů, hodnocením, že podle toho něco zažila jsi? Určitě mockrát, ale někdy jsem to nebrala nějak zvlášť jako moc osobně. Samozřejmě často se to stává v humoru, protože blondýny, že, tak já se taky na to někdy odvolávám, ale... Takže se to hodí naopak, jo? Někdy se to hodí, ano. To víte, jsem blondýnka. Já jsem blondýnka. Co chcete? Za blondem se to úplně nehodí, ale... No, ale někdy se to samozřejmě stává, už jsem i slyšela od jednoho režiséra, který se mě ptal, jaký to teda je být ta blondýna a mít ten život jako tak vlastně jako jednodušší, tak já si opravdu vzpomínám, že jsem tenkrát mlčela. Já jsem vůbec nevěděla, co mu mám říct. A on hrozně chtěl jako po mně vědět, že by jako o tom něco napsal, jako ze života blondýny. Já jsem jako dodnes vlastně nevím, co po mně chtěl slyšet. No, takže myslím, že ty předsudky asi fungujou, rozhodně fungujou. No. Přece jenom, když ti teda změnili na tu zrsku, a protože to není nejčastěji, jako jak jsi sama říkala, nenašla si v paměti, že bys byla černovláska, brunetka, fialové vlasy, pocítila jsi něco jinak, cítila jsi jinak, jako když dostanem kostým, jako když... Samozřejmě ten intelekt okamžitě naskočil, těmi vlasy, takže pak jsem zkoušela i brýle, ale to už bylo hodně. Takže ale on ti neodešel, jak se zvrátila k blondýně, on tam furt zůstal. Jo, dobrý. Jako intelekt nebo humor, jo. Obojí. Děkuju. No a teď jsem se ztratila. Určitě, samozřejmě to mám hrozně ráda, změnu i jako vlastně vnější změnu vlasu, postavy vlastně, nějaký vlastně třeba i chůza a tyhle věci. Mně to vlastně pomáhá se dostat i nějak jako k tomu vnitřnímu jako cítění té postavy. A ta změna vlasu, přece jenom je to univerzitní profesorka, já jsem si připadala taková jako trošičku skrytější, taková větší jako šedá myška, když taková jako, docela mi to pomohlo, no, takže měla jsem radost, že vlastně s tím přišel sám Honza a já jsem to hrozně ráda přijala, tuhle změnu. Tak on to tam bylo potřeba právě i pro to, jak se tam o zrskách třeba mluví, nebo jaké mají vlastně postavení. Ano, mají postavení těch kamarádek, blondýnek. Těch hlavních postav, no. Máš nějakou kamarádku zrsku? Jo. Mám, teď je zrovna vlastně jako výbornou kamarádku z Rusku, která má dokonce docela podobný vlasy. A je to jako velice inteligentní a skvělá ženská. Někde si řekla, že to pro mě bylo chvílemi i náročnější natáčení. Mm-hmm. Víc to nebylo rozebrané, v jakém ohledu? Profesně, nebo náročnější, že si maminka 3 dětí, nebo v čem? Právě v tom být neustále jako při věci, no. Že tím, že vlastně on je tak kreativní a třeba i se jako mění texty někdy, kdy je i potřeba prostě tu situaci dotvořit, takže neustále se vymýšlejí třeba i nový slova, nebo ta situace se nějakým způsobem dotváří, takže já jsem už říkala, že je potřeba se hlavně dobře vyspat, být perfektně připraven jak textově, tak ale tu svoji postavu znát a vědět prostě, co by udělala a co ne. A mě to teda hrozně baví, protože v těch mantinelech, který mám scénářem a tím režisérem, tak si v tom pak můžu hrát a to mě teda hrozně baví a zajímá, ale je to někdy náročnější, protože ten text nemáte prostě třeba tak
tak osahaný, což vlastně ale Honza má rád, protože jako nesnáší, když je člověk nepřirozený. A jakmile cítí, že to už máte trochu naučený, tak vám to nezmění, protože prostě to jako to prostě jako nesnese tu nepřirozenost, což je taky perfektní. Takže vlastně tam jako nějaký manýry a něco, co jako funguje a co by člověk odpočíval, že to větu jim tak nějak jako řekne, tak to vůbec nestačí. Takzvaný šuplík není něco, co by Honza Hřebek vytahoval. Spíš ne, to by rozmlátilo. No. rozmlátil. Povídáme se s Petrou Hřebíčkovou o pozadí událostí, nejenom na Dvojce. Já vím, že teď skočím někam úplně nepatřičně a překvapí to i Petru, ano. Ale to, co jsi mi teď řekla, mě zaujalo. To je tak důležitý, že máš oranžovou koupelnu. Co, já mám oranžovou koupelnu, jakože to dělá dobrý světlo. Dělá to fantastický světlo. A já nevím, jestli je to dobře nebo špatně, protože pak vyjdeš ven. Vidíš realitu. A já se nevidím, ale ty lidi mě vidí trošku jinak, jo. Je tam taky jako kouřový zrcadlo, ta oranžová dělá tu pleť takovou jako hezčí, lepší, takže tam já se i nalíčím. No a pak nedej bože, jako projdu kolem výlohy a zjistím jako tu pravdu, ale jako ten pocit je dobrý z té koupelny. Ne, ty máš pravdu, v koupelně oni bohužel nemají oranžovou výlohu. Právě. Mě to jenom zaujalo, že jsi řekla, já totiž mám oranžovou koupelnu, že to je jako dobře. To je pro ženy taky velmi důležité, ale vraťme se k tomu natáčení odinuť, vraťme se k tomu nádhernému městu. Já osobně jsem velmi ocenila, mám ráda Olomouc. Myslím, že mnoho diváků muselo ocenit, že se teda tak hodně točilo v Olomouci, že můžeme vidět. To znamená, to je i Olomoucká univerzita, předpokládám, že to jsou úplné reálie Olomouce všechno. Ano, to často na Univerzitě Palackého v Olomouci. Bohužel v té době ještě byl tvrdý lockdown, takže jsme úplně nemohli jančit po večerních klubech v Olomouci. Na druhé straně to bylo skvělý v tom, že jsem si prošla to město vlastně tak nějak jako ve větším klidu, bylo takové jako tiší to město. Je strašně krásný, samozřejmě tam ta historie prostě tam promlouvá. To má úžasnou historii Olomouc. No a pro nás, myslím, pro ten celý štáb, tak je i vždycky dobrý jednou za čas takhle jako z té Prahy a z těch jako rodinných povinností se odloučit, protože pak je ta práce přece jenom trošku soustředěnější. Teda aspoň mně se to tak dělo, protože já jsem se fakt mohla pořádně vyspat. A zajímala jsem se prostě jenom o to natáčení, takže to bylo skvělý ve všech těchhle směrech. My jsme v podstatě odpovídáš na to, jestli jsi tam měla sebou celou rodinu, jestli to byly nějaké bloky, 4-5denní, 3denní, jestli jsi to jezdila na otočku, jestli tam děti byly. No v zásadě jsi to řekla, když jsi spala, tak nebyly. Ne, nebyly, já jsem tam byla jenom týden. Tam se vlastně natáčelo jenom to univerzitní prostředí, kde byla vlastně hodně linie těch studentů a profesorů, že já jsem sice profesorka, ale neměla jsem tam toho tolik, takže jsem tam byla jenom týden. Aha, takže ostatní ty byty a tak byla Praha. To byla Praha. No vidíš, jak člověk totiž, já jsem jak divák a to tu profesi dělám. Já hned uvěřím, že to je všecko v Olomouci. No tak si to klidně takhle nechte. Hned mám pocit, že ty jsi byla vlastně jenom ten týden v té krásné Olomouci. Je tam ještě jedna pro mě moc taková hezká vlastně věc, která z toho vychází a to je vlastně nejvíc věcí máš se svým bratrem, paradoxně, a jiné tak s mužem, který ještě uvidíme v dalších dílech. Petra to točila, já to celé viděla v rámci přípravy, takže tam ještě přijdou věci, ale stejně si vlastně nejvíc v tom sourozeneckém vztahu vlastně. To je taky vlastně taková jako speciální jako linka vztahu s bratrem. Ty máš sourozence a je tam brácha? Pro mě to vlastně vůbec nebyla neznámá, protože mám staršího bratra, máme, myslím, velmi krásný vztah. Podobný, srovnatelný vztah? Myslím si, že ano, akorát nepracujeme ve stejné branži, i když i to by se vlastně dalo skloubit, protože Tomáš se jmenuje, to mám i sestru starší, ale teďka mluvíme o tom bratrovi. Je starší, takže jako vlastně byl to takový jako můj idol, jo? Můj brácha je můj velký idol. Je to skvělý chlap a já ho mám opravdu stejně zobrazenýho, takže vlastně s ním bych mohla řešit úplně všechno, řekla bych mu cokoliv. Kdybych byla v průšvihu, tak bych za ním zašla a máme opravdu krásný vztah, takže pro mě, tady jsem si nemusela nic moc extra jako představovat. Tady jsem čerpala vlastní zkušenosti. Ne, že bys musela říkat, co to bylo, ale stalo se to někdy? Zažila jsi takhle nějaké večery z bráchu, kdy jste řešili to, co tady s Jirkou Havelkou, tady bratrem filmovým? Bohužel už delší dobu jsme, každý bydlíme v jiném městě, v Brně, ale já tady ale určitě mockrát, když jsem ještě třeba bývala ve Zlíně, mockrát jsme se takhle uměli popovídat. Řešila jste s ním chlapi třeba, jako když jsi začínala randit, jako když ty vztahy přišly do života? Jo, taky.
Šlo by to s ním určitě. To možná je to srovnání, jak ten dobrý chlap má vypadat, ten brácha, ne? Naprosto. Srovnává. Ty nejseš jak můj brácha. Jo, bylo to těžký. Jako. Tak nakonec to, jako, mám partnera, který není můj brácha, je to v pořádku, je jako trochu jiný. Ale prošel srovnáním s bratrem. Myslím, že už ne, že už jsem se od toho odloučila, protože to bych nenašla nikdy, takže už jsem musela hledat jinak, no. Říká můj dnešní host, herečka Petra Hřebíčková. Povídali jsme si také o městě Olomouc, kde Petra Hřebíčková natáčela pozadí událostí. Ono to není tak daleko od Zlína, tak možná, že bychom mohli přejít tam. Ono to stejně paralelou s pozadím událostí má. Ty jsi tam potkala s některými ze svých kolegů. Já jsem byla velmi potěšena, že tam nevidíme jen třeba takzvaně známé seriálové tváře, že vidíme i velmi dobré divadelní herce, třeba Zdeňka Julinu, s tím, si myslím, hrála. Ano. Tak jsem velmi potěšená, protože to je výborný herec. Tak to tě taky tak asi zas možná vtáhlo zpátky v těch vzpomínkách. No určitě nejenom ta Morava. Já si ještě musím říct, že vlastně do Olomouce jsem jezdila za svým prvním klukem, jo? Který tam studoval. Ne, teď chápu, jo. Za svým prvním klukem. Kdysi dávno. takže tam mě vzpomínek bylo více a samozřejmě je to prostě Morava, kde jsem žila 30 let a Zdeněk Julina tak ten mě okamžitě vtáhl do svých vzpomínek na Zlín a přesně, jak jsi říkala, prostě v těch oblastních divadlech jsou prostě skvělí herci, kteří třeba nejsou jenom tak moc vidět, no. A mně se hrozně líbí na Honzovi Hřebejkovi, jak on obsazuje a že vlastně vyhledává tyhle lidi stejně s Majou Hamplovou. Myslím, že ten casting byl úplně úžasný. A mě baví i to prolínání těch herců a neherců, že my se kolikrát máme od těch neherců opravdu co učit. A že vlastně jako vytahuje tyhle herecké skvosty z těch oblastních divadel a dává jim nejen šanci, ale dává šanci divákům, aby je poznali. Já teď schválně tě, jako chce se mi do toho vejít, protože mě to vážně zajímá. Protože s tebou souhlasím, než budeme pokračovat o tom Zlíně. Co je to, když by posluchač říkala, co je to, co se má ten herec učit od toho případného neherce, takzvaně naturščíka třeba, nebo tak. Buďme konkrétní, protože já vím, co máš na mysli. No, tak je to ta nějaká přirozenost, že jo? Je to prostě, není to ten úplná kalkul. No, naprostá, no. A teď je to, samozřejmě, že někdy už to může i vadit, jo, že ten neherec může být třeba v něčem nervózní, ta nervozita už tu přirozenost taky odklání a myslím si, že je potřeba vlastně toho neherce i nějakým způsobem použít taky více typově, jo? Od toho jsme herci, abychom se do těch typů třeba my uměli lépe dostat a zahrát opravdu jako cokoliv a kohokoliv a ti herci jsou většinou obsazovaní typově a proto jsou sami za sebe, no. Takže už by třeba nevytvořili by tu jinou postavu, o které jsme mluvili, najednou jiná barva vlasů, jiný charakter, jiný, já nevím, vzdělání nebo, já nevím, pozice. Ale vlastně znovu si připomenu tu autenticitu. No, že někdo subtilní nebo prostě je jako v něčem takovej, více se třeba i stydí, je takový jako tichej, tak asi už hůř zahraje někoho, kdo prostě neustále povídá a naopak. Připomíná si tu autenticitu prostě. No, vlastně, tak skoro rozhodně je to ta autenticita, že? Mimochodem jenom ať se... To jsou i děti, že jo? Ano, to je pravda, nejlepší. To je pravda. Ať se vrátíme teda do toho Zlína, ale v podstatě, protože já bych chtěla dopovědět, my jsme řekli můj partner, nebo zaznělo Matěj, měli bychom tedy říci, tvým partnerem je herec, jak já nevím proč, omlouvám se Matějovi Dadákovi, co jsem myslela, že je režisér. Já si asi myslím, že podle sebe, že mají všechny herečky režisér. Jo, ale pojď, já si myslím, jako mě třeba i někde režiruje a já si myslím, že by byl dobrý režisér. Možná to tam někde cítím, možná jsem to přetrčila. No, třeba proč ne? Takže Matěj Dadák, kolega, vy jste spolu byli ve Zlíně, tím se k tomu chci dostat, nebo? Ne, taky ne. Ne. Takže ani jste nestudovali, ani jste spolu nebyli ve Zlíně. My jsme studovali, ale ne spolu. A... tak mi řekni, kde se tam vzal? Já předpokládám, že buď jsem s tím člověkem v angažmá, nebo s tím studuju, tak kde se ti vzal životě ten Matěj? Takovou velkou společným jmenovatelem je Martin Čičvák, který byl jeho dvorním režisérem, bych si dovolila říci. A vlastně díky němu je Matěj několik let už v angažmá v Činoherním klubu. A Matěj Čičvák mi tam nabídl roli hostování před, nevím, kolika tím, 7-8 lety. A my jsme teda spolu ani nehráli v tom představení, ale setkali jsme se na baru a známe se, protože jsme spolu hráli v Činoherním klubu asi před 20 lety. Tam jsem byla po škole, viď? Tam jsem byla po škole, jsem hostovala v jednom představení Ďáblova houpačka.
A to jeviště v činohlním klubu je opravdu hodně malé a nás tam bylo asi 20 postav. A my jsme se s tím Matějem tam nesetkali. Možný. Takže my jsme se jako jenom si možná zamávali párkrát na děvkovačce a věděli jsme o sobě a já jsem ho znala velice dobře, protože z doslechu, protože Martin o tom ročníku moc často mluvil o Matějovi Dadákovi a Filipovi Čapkovi a dalších. Takže já jsem o nich věděla a on už asi o mě taky věděl. No a po těch 20 letech jsme se setkali opět na baru a tam jsme se zapovídali. O Petře Hřebíčkové se nedá nevědět. Dnes je s námi na dvojce. Ano, celá dnešní hodina je provázena smíchem, který se snažíme krotit na mikrofon s herečkou Petrou Hřebíčkovou, protože se opravdu rádi vidíme. To je opravdu blízké setkání. Je to blízké setkání a máme z toho obě radost. Když už jsme zabrousili tady vlastně k manželovi, což jsem ani nečekala, tak mi to takovou malou paralelu pořád s tím naším pozadím událostí, které je na pozadí našeho blízkého setkání máme. Ty hraješ spisovatelku, která napíše román, o kterém vlastně nikdo neví, jenom její bratr, svěří se jenom bráchovi, ani její manžel to neví a diváci pochopí v dalších sériích, proč to neví ani manžel. A my jsme zjistili, že tvůj manžel píše, že asi on už je skoro vlastně spíš spisovatel, taky ti tají, co napsal, nebo to víš a můžeš nám to prozradit? Nebo ti to neřek? Ne, jsem tam říkala, vždycky se svěří s nějakým námětem, říká, mám námět, mám takový nápad a to já vím, že ta domácnost bude víc na mě, což teda teď se moc neděje, protože s tím třetím dítětem už jako není zbytí a musí, on vždycky teda pomáhá, ale tak už se našel kancelář, kam teda utíká, protože s těmi třemi dětmi už to nejde. Už by toho moc nenapsal. Už mi toho moc nenapsal a on se tak jako začne pomalinku uzavírat do svého světa. A já tomu říkám, že má takový opravdu hodně bohatý vnitřní svět a to vím, že tam vzniká něco novýho. Takže já si musím pochlubit, že myslím, že jsem jedna z prvních, komu dává číst ty jako první věci, takže... Což svědčí o dobrém vztahu, ne v tom v té minisérii, to pak právě svědčí o velmi špatném vztahu, že to nevidí. Tak? Ano, takže ano. To je krásný. A co je teda ta třeba poslední věc? Co teď je na pultech? Na pultech je, vyšla na jaře kniha Lovci švábů, dystopický román. Je to něco z domácnosti od vás? Dystopický román? Ne. Ne, já si přiznám, že jsem to četla a že jsem se teda jako pokukovala po tom svém muži a říkala jsem si, pane bože, kde se to v něm bere, s kým to žiju. Protože to je jako neuvěřitelný teda, co jako vlastně do jakých dálek se dostal a myslím, že to je strašně velice autentické a vlastně teďka takové jako téma, které si myslím, že je dobrý si přečíst. No. Dobře, takže spisovatel Matěj Dadák inspirován tady. No, my jsme inspirováni, vlastně jsem to vůbec netušila, tak doufám, že nás poslouchá, my moc pozdravujem. Máš čas číst jeho knihy jako trojnásobná maminka? Tak ty... Bo vůbec máš čas já číst. Já právě nemám čas číst, ale na ty jeho věci si vždycky čas najdu, určitě. Tak pro mě bylo vlastně nějakou inspirací pro tu roli, protože jsem viděla tu jeho vášeň. Že já to třeba v sobě nemám. Já úplně jako nemám vášeň pro psaní, já si radši třeba maluju nebo dělám jako jiné věci. No, teď moc ne, ale dělala jsem to ráda. A Matěj teda opravdu rád píše a myslím si, že velice dobře. Takže já jsem jako viděla, že pro něho je to takový únik, který měla i ta Soňa Kostková, že to i o tom tak mluví, že to vlastně byl její takový jako nejšťastnější momenty, kdy byla sama se sebou a s těmi svými postavami. Vlastně díky Soně Kostkové své postavy, když rozumět svému manželovi. Třeba, možná. Je mi líto, že už za chviličku bude končit naše blízké setkání s Petrou Hřebíčkovou. Bylo by toho čím dál víc, ale jsou dvě věci, ke kterým jsem věděla, že se dřív nebo později musíme dostat. Jsou to děti a je to divadlo. A já věřím, že obojí ještě zvládnem. Totiž mě to samotnou překvapilo, když jsem zjistila, že ty, která máš ty tři děti, to všichni to víme, že tobě v 15 letech někdo prorokoval, že vůbec děti mít nemusíš taky. No. To je docela velký blok. Jo, to může být, no. To je dobrý, že teda je tohle poenta. To je super, říct. Přesně. Ale možná to pro tebe tak super vždycky nebylo. No, tak když jako to řeknete 15 let týmu ještě děcku. To byl nějaký důvod, teda se gynekologický v danou ano, chvíli. Ano, jako. Ale to jako vlastně vůbec tak nemuselo být, jo. Ale ta informace, ani ta doktorka to třeba nemusela tak myslet, jo, že to je fatální nějak. Ale řekla, tam ten problém může být. No a co si zapamatujete? Nezapamatuješ si, jako, že ten problém jako nemusí být, ale zapamatuješ si, tam být jaký mohl být. Mm-hmm. Tak si na to člověk třeba nějakým způsobem i může nechtěně upnout. Já jsem to naštěstí teda jako nějak, že
že bych tím byla nějak frustrovaná, to ne, ale v zátylku to tam člověk má. Jako na pozadí událostí to bylo. Na pozadí událostí to ano. Tam pořád někde trošku strašilo. A jako věřím, že nějak jako bylo potřeba vlastně to nějakým způsobem odblokovat a uvěřit, že to bude naprosto v pořádku. Ty jsi o tom i vyprávěla v jiných pořadech, že jsi i s nějakým jak se šamanem, no, léčitelem, ale, prostě nějaké diskuze. A opravdu to hodně, potom šlo? Mě potom psalo hodně žena, abych jako jim dala telefonní číslo na šamana. Tak, a dala jsi? Jo, nějaké úspěchy? Jo, dala. Rozrodili se? Nevím, jak to dál působilo, ale jenom chci říct, že jako já jsem neměla nějaký velký gynekologický problém. Jo, že já jsem jako děti mohla mít, jenom prostě věřím tomu, že jsem potřebovala nějakou tu energii prostě upustit a říct si, že ano, teď prostě ty děti opravdu jako chci a je ta možnost a bude to všechno v pořádku. Myslím, že je důležité tohle vědět, až to je dobrá inspirace. Jako, že jsme zavření let s čím vlastně jenom v té hlavě. Začínám věřit tomu, že jako v té hlavě si umíme udělat opravdu pěknou paseku a uzavírat se před prostě věcmi, které k nám přicházejí a ani se toho kolikrát nevšimnou, že to vlastně je možný prostě mít se líp třeba. Když jsme na začátku spolu mluvili a vlastně si první šla sama spontánně k tomu divadlu, tak v jaké fázi, kde teď je to divadlo, jak daleko je za dveřmi, přede dveřmi, nebo ještě daleko tím, že nejmladšímu děťátku, holčičce je rok, tak nestejská se ti, nepokukuješ? No já, když jsem poprvé otěhotněla, tak jsem si vůbec neuměla představit. Ani mě nenapadlo, že bych se třeba po dvou letech jako nevrátila zpátky do toho angažmá a nefungovala stejně, jak jsem zvyklá. Takže já jsem i jako bydlení jsme řešili tak, že budeme prostě v té Praze přece kvůli tomu divadlu. A pak jsem jako postupně jsem zjistila, že už je to 7. rok, kdy jsem vůbec nezkoušela divadlo. A jsem moc ráda, že aspoň ve Švandově divadle se dohrávají dvě představení, které jsem naskoušela ještě před otěhotněním Hamlet a Cry Baby Cry. Takže tam se aspoň setkávám s tím divadlem a hlavně s těmi kolegy. Takže chodíš odehrát tyto ano, dvě představy, ale ty tituly. To opravdu jednou za čas, je to třeba jednou za dva měsíce, jednou dvakrát do měsíce, jak kdy. Cítí se tak zkušená herečka, držitelka tálie, nervózní jednou za měsíc na jevišti, nebo cítíš to jinak, ten návrat po těch dětech na to jeviště, nebo ne, nebo tam není jako... Trošku se to střídá, jak kdy, ale je pravda, že ty inscenace jsou tak dlouho se už hrají, že tady už jako takový stres nemám, no. Že opravdu už je hrajeme velice dlouho, takže tam se cítím už doma, se přiznám. Spíš si říkám, jaký to bude, až začnu zkoušet, no. Jestli jako dokážu navázat, nebo jestli to nebudu úplně průšvih, jako. Mně stačily kolikrát prázdniny, dva měsíce prázdniny, a člověk byl nervózní, jestli jako naváže. Jestli to zvládnu, no, tak je to trošku jiný, to mateřství. Já jsem tím opravdu jako tím divadlem žila a teďka trošku vnímám, že ten reálný život je, kde je vlastně, co je důležitý. Tak abych to divadlo brala ještě vážně. Já si myslím, že to může být jako, ne, že by to mělo být lepší, jo, no, když už někdo je držitel tálie oprávněně, tak už je na vrcholu, ale to už může být jenom nějak lepší. To nemůže jít dolů, podle mého soudu. Já si myslím, že to je opět přirozeně, může prostě stoupat, klesat a s každou inscenací to může být jinak. Já je vidím, že to bude dobrý, docela určitě. Hele, pořád ještě nám malinko času zbývá, což jsem ráda, na takové už jenom, no, když nevím, téma. Ano. Protože ta série má v sobě velmi jako sexuální podtext, to je také na tom pozadí událostí vlastně hodně. Ty tam máš vlastně jako jednu scénu, já tě jako strašně obdivuju. Jak se ti točí? Nebudu prozrazovat, nevím, jestli byla v tom prvním díle už. Ne, ta teprve bude, tak já to nebudu prozrazovat, to je jenom takové avízo do další neděle. Jak ti jako nestydíš se točit ty? Byla taková jiná sexuálně, bych tak řekla. Taková jiná, my jsme s tím docela v legraci, bych řekla, mě to vlastně dost bavilo, protože jsem se fakt u toho hodně nasmála. A s tím mám docela zkušenost, že u těch sexuálních scén se vždycky strašně nasměju. Samozřejmě člověk je v nějaký lehký křeči, jo, protože prostě hrajete s panem kolegou, se máte slíkat. Takže ten humor dost pomáhá se uvolnit. Přiznám se, že čím jsem starší, tím je to paradoxně lepší, protože už je mi to víc jedno. A už mám za sebe ještě větší srandu. Tak stávalo se mi někdy, že to prostě fakt třeba i nešlo. Já jsme jako zkoušeli některé jako sexuální scény a fakt to bylo jako divný, tak jsem musela vymyslet něco jiného. Já musím pozdravit, že tady v té scéně je Petra sama a o jaké scéně mluvíme. To si počkejte do příští neděle na pozadí události. Já moc děkuji a přeji hodně štěstí na divadle s dětmi ve filmu Petře Hřebíčkové. Děkuji. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.